Nazdar lidi, nazdar lidi. Mám pro vás další prohlášení z mojí dílny. A můžu vám říct, že obávám se, že naše vláda Ukrajinu zlikviduje. Ve smyslu toho, že my Ukrajině naposíláme tolik zbraní, že tam zemře miliony a miliony lidí. A možná, že se naše vláda při takhle šíleném pomáhání nezastydí. A v novinách, respektive na ČT1 nebo ČT nebo Věda 24 vyšlo, že my posíláme do Ruska denně miliardu, jo? A denně posíláme do Ruska miliardu a jednou měsíčně miliardu na Ukrajinu. Takže si to trošku zkuste spočítat, jestli Rusko má na tu válku, nebo jestli Rusko nemá na tu válku. A podle mě, my tady živíme prostě v obrovský stroj na válku. A místo toho, aby jsme dobrovolně zavřeli kohoutky od plynu a řekli tak a Putine na srsi, tak místo toho tady zvesela prostě ten plyn spotřebováváme. Posíláme do Ruska měsíčně přes 30 miliard korun a myslíme si, že s tou jednou miliardičkou měsíčně, jako, že tu válku jako zastavíme. Takže jenom za naší republiku. Naše republika by musela měsíčně poslat zbraně za 30 miliard korun. To je k takovým jednoduchým počtům, aby převálcovala Putina. Ale on by nám ten plyn pak vypnul, že jo? Takže naše vláda tam posílá jenom takový drtek, aby zavřela lidem hubu, jo? Aby zavřela lidem hubu a aby ekonomika nezbankrotovala. Takže naše vláda prostě jenom zvyšuje počty obětí a nic jiného. A co vám můžu říct, lidi? Je to hnus prostě. Já jsem to tam Pirátům napsal, že naše vláda má ruce od krve a že to je, že ta ukrajinská krev utekla na našich rukou a že se ukrajinský prezident prostě nehodlal smířit s tím, že Evropa nechce prostě přijít o plyn a snažil se v Ukrajincích vyvolat nějaký pocity, že jako že mají bojovat a keci. Takže já prostě nevěřím tomu, že v médiích tvrdí, že Ukrajina vyhrává, jo, a že Rusko prohrává. Prostě lidi, nevěřím tomu. Nevěřím tomu, protože tam bylo v těch válečných analýzách bylo, že Rusko vyhrává v 87% veškerý války, který kdy měl. Jo, takže myslím si, že zrovna válka na Ukrajině nebude jako zrovna jako patřit mezi těch 13% těch prohraných bitev, protože on jako doopravdy ten jako ono Rusko doopravdy může. Jako ono Rusko nám zavře kohoutky a nám tady začne bankrotovat veškerý průmysl, veškerý. Takže my pak budeme mít starosti o to postarat se sami od sebe a pak nám bude nějaká Ukrajina úplně ukradená, respektive uprdele, protože budeme mít svoje starosti, mnohem větší starosti. Protože v tu chvíli tady nebude jenom 40 milionů nebo 10 milionů poškozených, ale bude jich mnohem víc. Takže myslím si, že Putin na tuhle válku má a že to není věda pitomá. A k mýmu prohlášení lidi patří i to, že vy jste tady rozjeli sbírky na bezdomovce z Ukrajiny. Představte si, jak je Ukrajina obrovská země. Jo? Představte si, jak je Ukrajina obrovská, ale obrovská země. Oproti České republice je Ukrajina obrovská. Jo? Mají tam čtyřikrát větší počet obyvatel
A všichni ty Ukrajinci se mohli stáhnout prostě do vnitrozemí nebo se rozsupít různě, různě do koutů země a těch 30 milionů obyvatel se mohlo postarat o těch poškozených 10 milionů obyvatel. Ale asi to jsou špatné počty, asi to jsou nový počty. Takže prostě tady se lidi rozhodli prostě pomoct. Tady se lidi rozhodli pomoct ukrajinským bezdomovcům. Protože pro mě to jsou bezdomovci, protože tam přišli o bydlení a prostě utekli ze země, jo. A doufali, že jim tady někdo podá pomocnou ruku. A můžu vám říct, lidi, teda, že nelíbí se mi, že Česká republika neměla v tu chvíli vyřešenou vlastně bezdomovickou politiku jako interně a už pomáhá bezdomovcům prostě externě, jo, z jiných států, jestli jste to pochopili, to, co jako mám na mysli. Že prostě, že Česká republika, respektive my občani, jsme nedokázali tady za 30 let od pádu komunismu vyřešit problém s problém bezdomovectví a už přijímáme prostě bezdomovce z jiných zemí, jo. Takže trošku jako zase k myšlení naší vlády, jo, že naše vláda si neporadila za 30 let s bezdomovcema prostě na vlastním území a teď přijímá bezdomovce z cizího území. Takže pochybuju, že si s tím naše vláda poradí. To teda jako fakt pochybuju. A můžu vám teda říct, lidi, že bych doopravdy využil toho, že jsem imigrovali prostě ukrajinský doktoři, protože jsem, když jsem byl v Praze, tak jsem v prádelně potkal paní, která má penzion, šla vyprat deky a rozpovídala se a mluvila o tom, že měla na penzionu 30 Ukrajinců, že to byli samí doktoři, nebo chudáci, nebo dědečci a babičky, prostě maminky s dětma a že prostě, že utíká z Ukrajiny inteligence a že ty doktoři vlastně tady nemají atestaci, proto tady nejsou doktoři, jo. Sice oni mají vysokoškolský tituly, mají praxi za sebou, ale pro nás, jako pro Čechy, prostě nemají atestace, nemají složený zkoušky, proto pro nás nejsou doktoři, respektive lékaři. A to, jako ona to považovala, že je to pro ně urážející, ale já jsem jako jí nechtěl říct, paní, ale kdyby vám přijel někdo tady, tyjo, někde z nějakého Panžábu, nějaký takový, co se rejpe prstem takhle v břiše, tyjo, a vytáhne vám slepák, tak by se vám asi taky nelíbilo, jako že by ho pustili hnedka do nemocnice, takhle někomu se přes pupík jako hrabat v břiše, jo. Takže to nemá jako Ukrajince urazit, ale já jsem si mnohokrát vyslechl to, že ukrajinský doktoři jsou naučení na úplně jiný způsob myšlení, jo. Že vy přinesete do nemocnice dvě igelitky, prostě léky, obvazy, prostě nakoupíte veškerý vybavení vlastně na operace, plus ještě doktorům přinesete vajíčka a maso a prostě přinesete doktorům peníze, ještě dolary a pak teprve ty doktoři, jako až když dostanou takovýhle obrovský dary a až dostanou ty igelitky těch obvazů a ty dolary, že jo, tak pak teprve jako se pustí do práce a to není legrace. Tohle jsem si teda jako vyslechl od Ukrajinců, že to takhle jako na Ukrajině běžně chodí, jo. Takže možná, že mě Ukrajinci za nos vodí. Ale u nás je prostě jiná mentalita, jo. Já teda jsem jako z generace, která by doktorovi nepřinesla ani bomboniéru. Jo, protože já si platím zdravotní pojištění a podle mě doktor má dostat z toho pojištění zaplaceno. Jo, takže to bych pak si nemusel platit pojištění, že jo, a pak bych teda asi doktorovi pak třeba přines pade, řekl, tady máte doktore pade za to, že jste mě jako dal dokupy. Jo. Takže bych vám chtěl, lidi, říct, jako že bych, když už nám teda imigrovalo tolik doktorů, tak vlastně bych využil toho, že nám imigrovali a počkal bych si na to, až budu atestovaný a pak bych rozjel hon na ty český, na ty narkomany, jo, a
A bez ostychu bych ty český narkomany, ty lékaře, ty český lékaře narkomany, bych bez ostychu jim zakazoval výkon povolání a prostě poslal bych je vlastně de facto bez titulu do světa. A ještě bych ten zákaz prostě, když už by si nějaký ten doktor chtěl udělat třeba živnosták, tak prostě bych mu tam udělal nálepku, že má zákaz prostě výkonu povolání. Takže tohle bych jako českým doktorům fakt udělal a fakt bych zdraví vydělal. Protože mnoho českých doktorů se angažuje v tom, to, co jsem psal teďka v médiích, že vlastně mnoho a mnoho českých doktorů, kteří jsou narkomani, vlastně obhajují to, že narkomani nejsou zlí lidi, že narkomani nikomu neubližují, že narkomani vlastně jsou ty oběti té drogy a že vlastně to jsou vlastně neškodní lidi. A tohle nejspíš nevymysleli Židi. Takže vám můžu říct lidi, že realita je úplně jiná, protože narkomani se za svoji drogu bijou víc než Putin za Ukrajinu. A nebo ne za Ukrajinu, ale za to, co tam asi hledá, že jo. To je nějaká věda. Takže vám můžu říct lidi, že bych tu komunistickou generaci, která takhle ne přičuhla k drogám, ale prostě tuhle tu generaci těch doktorů, kteří jsou narkomani, prostě bez ostychu bych jim doopravdy zakázal výkon povolání a bez ostychu bych je poslal prostě do fabrik, ať si jdou na pás, jo, ať si žijou tam prostě, ale ať už nikde prostě se veřejně neangažují v tom, že narkomani nejsou zlí lidi, že narkomani neubližují, že narkomani prostě nedělají vykrádačky se záměrem někomu ublížit, že nebo vloupačky, že jo, se záměrem někomu ublížit, že nedávají do jídla jedy či léky a tak dál a tak dál. Takže můžu vám říct lidi, že tohleto prohlášení je vlastně jednoduchý a zase bude pod tímhle videem plno komentů od narkomanů, že to jsou bludy, bláboli, že se nic takového tady neděje a že se jenom v mý mysli blud a šílenství uděje.